Šok. Velký šok. První to bylo takové, že rozhodně ne, že se nemáme s tím zkušenost, ale pak jsme si to asi rozmysleli a že by to bylo pro nás asi příležitost, tak jsme na to kývli. Určitě to byl šok první moment, ale pak vlastně jsme si uvědomili, že to je jako jeden z mála pořadů, který sledujeme a vlastně by nám bylo potěšení tady být, takže jsme rádi, že se můžeme zúčastnit. Ne. Vůbec nemáme. To je asi největší otázka, no, pro nás, co nás čeká. To nikdo neví. Jestli ho to pořád baví. Netuším, momentálně netuším. Já jsem určitě nervózní, takže mám trému. Já už trošku mín, ale bylo to taky špatné. Já už to hodně večer. Moc děkujeme.